kým ještě hraje? Bali tam nějaký boostbendové, nějaký umět. Já na hotel nedolítávám. Počkej, on hraje s Indy, Inis a nějaký Atro, podle mě, Atro. Jo, tak. Padáme ve třech a nemám landing na hotel. A nějaký Dadol, podle mě. Kam padáme? Já... Padaj, letím. Já neumím nic jiného než hotel a nemám na to landing. Padaj nebo ne? Jo, padaj. Minimálně jeden na hotelu. Letím, Moši. Chceš červenou myškou, mám letím. Jakýto červenou myškou? Že má krám jako. Kurva, ne. Jeden má minus 40, tady pojď do bílý. Ještě maxikám. Au. Je krek na hotelu nahoře, ten co potom je střílet. Pušem je. Tadám ganu. Pušem je. Tadám ganu. Haló. Já běžím. 30. Já jsem snipe. Dostal 30. Ale nahoře na hotelu je. Já to jsem kreknul, ale asi se vyhlava. Už je? Je u tebe huty na close? U mě dva. U mě nikdo není. Já jdu, k minimum. Jo, jdi tak. Jde ty minimum. Jdu tam minimum. Jdu minimum. Jdu minimum. Nice. U bazénu máš 60 do bílých, jelo ve špatně. Nevíte mi tady tu zaklikalku, to všem máte. Tady. To byla moje, ale ty jsi. Na, wow! Na. To ti mrdá, já jsem na hit, já jsem na hit. Počkej, u mě. Nice. Jeru na klip, jeru na klip. Oh my boy. Kamu, dejte mi něco. Já. Tak ji zahoď. Pro nás, jo. Pojď mi, já mám tři. Počkej, Max, neházej to. Neházej. Tady mini. Actually free killy. Počkej, máme to špatně marky, špatně marky. Procenta? No teď pojďte, teď. Procenta? 3, 2, 1, teď. Knock. Dobrý. Lobby, měj se. A huty. O, lut, o, lut. Ten čurár, kámo. Zmrdé. Ne, je to rychlej, to nebude kámo, nemůže čekat. 20 do mě. Crack do mě. Prej ho, to je mě. U mě nok. Kámo, co dělá? Kde já ho podkopu, já mám raketomat. 37, já to dolů. Je na play, ale... Pojďte dolů, já to můžu podkopat. Pěkně, no. Nesvičí se mi zbraně a taky. Máte někdo big? Ne. Pro, u mě teď peká, je to zajlou. Tady dupe někdo dole. No tady to jsou tam maxovi. Jo, u mě. Ten jsou tam keři. Huty na flopper, huty. Dík. Máš rakety? Nemám. Máš rakety? Ty pičo. Dej zbrojí tady. Hej, nemáte biga někdo, nebo minička na staknutí? Počkej, pozvete na tom basínce. Hej, dejte Mark pryč. Mně přijde, mi tu PSK. Mně taky, kámo. Pozor, pozor. Na sebe tady. Já vím. Biga někdo, nemáte? Kámo, dostávám. Ne. Já jsem solo. Já jsem tady za tebou. Aha. To je f. Dostávám. Jak jsem to myslel? Máme jít za vama? Kámo, co dostávám? Jdeme se vnok. Já jsem dead. Sprayu ty na levo raketama. Huty, vyspraju mi ho. A já jsem tam dva flopry. Já vzal. Jo, vzal jsem. Já chci pro ty miníčka. A já budu sprayovat raketometem ty vlevo, jo? Ať po nás nejdou. Ale tak to si štěstá, že jo? Tak já sprayu. Pušuje mě. Ne. Jo, pušuje. Jsou u vás. Pas, pasne, no. Už nemám shieldy, ale. To taky, to taky. Nejdu. Sorry. Pošlu tam raketu, Huty, můžu? Jo. 38?
Přebím raketomet. Posílám další na pyramidu. Aha, to není naše, že? Kamá dostanu prostě z vrchu. Já jsi neslyším. Mějte přičo matro, nech mi jo, tak mám matro, já mám 0 matra. Nech mi tu pumpu, kámo, ty. No, kasi tady dva. Co tam noklídem, po to? Já jsem se ale i zrada u gazníka. Já jsem noklo, ale si už je revival ten jeden. Já tam vlastně nejdy. Tě jeden, vidíš, kde jsou flopy. Kamu, nevím, kde jsou ty flopry, nemůže najít. Já ho potřebuju, no, já se ho vezmu. Nice, mám kill, mám kill. Mám dva killy rovnou, pokčem, nezvedli je. Já mu tam pošlu raketu, kde je mini? Na kousek. Tady stavím se vysoko. 71, krek! Nice! Tu mě jeden. Já potřebuji nějaký díly. Pocha, nejde. Dám si bandáž, čekejte. Dám si bandáž, počkejte chvilku. Pod tebou, mini. Druhej. Můžu tam poslat raketu? Jo. Já jsem tam z někam na jinou dál. Chcete? No. To byl pomatý, jak to potkával, že dotrapí, kámo. Já jsem tam poslal raketu, no. Pokčem. Bude to mega nad třeba. Lipujte, prosím, co nejvíc killů. Čede. Zvíš žádnou montáž? No už můžu dneska jednou hotovat. Je to takové. Kapej kura. Hej, dejte mi moje healy, what the fuck? Co chceš? Já tenhle 10 miníček na zemi. Já jsem nějaký pobral. Jestli můžete všechny dáte, vy nemáte 40 něco bodů. No málo. Mám raketomet. Že se zap to, jo, ber tohle. Mám 3 no, flopry ještě. Jdete, upalujte, tam fajně, tak. Ty jsi mi neudělal nebo od té trubu se pochopil, ty jsi jenom jako editnul a pak co došel. No, já jsem tě editnul dolů a ty se to, já jsem to pak resetnul a tobě to ještě buglo nahoru, kámo. Když jsem tě editnul, abys vlčil, abys mi tam byli skončil. Jo, chápu. Já jsem měl za monky a tam nic nebylo fakt. A abych na týpky swingoval pickaxe. Měl týpka, měl jsem shieldu, takže to bylo. Swingoval pickaxe. No a to asi nejde, co? Mám jenom 12 raket. Pozor, stěchu. Prvý to jsem na ten high ground, co mě spravím. To začneme krikovat high, pěte si ten high. Au. Oma, bílý u mě. Bílý, dad. Pojďte ke mně, hej. Paši raketu, pojďte. Přebím. Mě ho někdo podkopal. No, já si myslím. Ne, ty co jednu? Ne, myslím sami. Nespěj, co ty rakety. Dobrý. Jde, doklej. Jeden krek, minus 131. To pokupili se. Jde. Krek, posílám raketu na tebe, mi nemůžu? Jo, pošli. On utekl, jde. Pacha. Ze zóny, krenkuj na mě. To je poslední, já mu na tomto. Naklip. Dám ti klip. Ale to je já vlak. Já ti klip. Naklipuju. Počkej, podkup to. Laser, je krek. Doskup mě. Co dělá? Mám to podkopat? Ne, to bych chytnul. Okej. Okay. Přeji sniperku. Oh, tak to odpadlo dolů, ne? Nice, máme win 42 bodů, jak jsi nice, občan? 5 kilo.